Co je základem práce ve včelaření nebo ve včelách v měsíci srpnu, čili v polovině, která teďka je, tak je v prvé řadě krmení. To znamená, v této chvíli opravdu ve velkým, přátelé, krmte. Krmte a neodbývejte to, protože ty včely opravdu teď potřebují zakrmit na tu zimu. Tady jenom uhnu a podívám se, vidíte, otravujeme tady opravdu co minutu takto sršeň. Mám tady lapače, už to ale moc nepomáhá. Sršni prostě ve velkým útočí mě na úlí, je to sršen evropská, ne sršen asijská, čili teoreticky by neměla ty včely nějak decimovat, ale otravuje tak, že ty včely jsou prostě z toho už opravdu nervní, takže dávám tady ty lapače s pivem, petky. Nepomáhá to, ale už teď moc, oni jdou po bílkovině spíš než po tom pivu a potom sladkým a potom alkoholu. Každopádně hodně se mě na to ptáte, co s tím. Tvrdíte, že vám to decimuje teď včely. Já si myslím, že klasická sršeň evropská, jak jsme viděli teď, jak tady byla, jak letěla, nebo klasická vosa vám včely nezlikviduje. Ale zlikviduje vám včely sršeň asijská. Já ji tady v Brně nemám ani na Vysočí, nebo musím zaklepat. Raz, dva, tři. Snad. Ještě jsem mu tady neviděl. Sice mě tady otravují ty klasické vosy a sršně, ale zdravé včelstvo by to mělo zvládnout a mělo by to přežít. Mám tady v okolí, ale v Brně hodně sršňů, což mě hodně překvapuje, protože zrovna ve městě bych je tolik nečekal. Spíš bych je čekal na Vysočině, tam ale jsou sporadicky občas nějaké. Tady v Brně ale musí být v okolí, v té oblasti, kde včelařím, opravdu několik sršních kokonů, protože já tady mám opravdu každou chvilku sršňa pro včelu, každou chvilku. A přitom je tady plno lidí, jo, takže je vidět teda, že asi lidi moc sršně neřešejí, protože tady v podstatě kromě malých zahrádek není oblast, kde by se mohli uschovat. No a to je jediné, co můžete dělat, dát nějaký takovýhle lapače, flašky PET rozřízlí a do toho pivo a tím snad trošičku odchytnete pár sršňů a pár vos, ale to je jediné, co můžete dělat. Zdraví včelstvo by se ale mělo ubránit a neměli by vám sršní nebo vosy zlikvidovat. No ale co dělejte hlavně, tak ve velkým krmte. Krmte, protože teď už je opravdu na čase hodně krmit a to už nejenom tak, jak ukazuju já, namočeným cukrem ve vodě, ale i roztokem. To znamená, udělejte si normálně už roztok cukerný, každý jak jste zvyklí, jak si myslíte, že je nejlepší, a 3:1, 1:1, každý máme jiné zkušenosti, každý včelař má na to nějaký názor a odůvodnění, proč to tak dělá, ale rozhodně je potřeba začít už krmit na zimu, protože pokud to neuděláte, tak už pak nebude čas a to dokrmení už není nikdy tak dobrý, protože se tím zatěžuje zimní generace včel. Je potřeba si dále hlídat v této chvíli včely na vykrádačky, protože je období silného vykrádání včel už asi úplně všude. A je potřeba ty úly opravdu hlídat, občas se do nich podívat, ale ne do všech zaráz, třeba do 2 na stanovišti, do těch, co máte podezření, protože ono se někdy stane, já už jsem to zažil mockrát, že krmím, no a pak najednou zjistím, že oni jsou takový druhý vykrádače, kdy nepoznáte bitky před úlem, ale ty včely jsou vybrany. Takže je potřeba mít jakýsi přehled, protože pak to zjistit na poslední chvíli už je taky špatně. Je potřeba samozřejmě se dozvědět, že je problém trošku dřív, aby to šlo ještě řešit. A není potřeba se strachovat, do září v podstatě to řešit jde, problém je akorát právě v tom, že ty včely v září už budou z nějaké té části velké včely zimní a to není moc dobře, aby se unavovaly před zimou, ale jde to. Mockrát se mně stalo, že jsem musel dokrmit nebo zakrmit z nějakého důvodu a vím, že plno z vás mě to píše později a ty včely to dají. Tam je důležité, aby zakrmeny nakonec byly. Jo, to je to nejdůležitější. To, že se to někdy prostě zpozdí z nějakého důvodu, zdravotní problém včelaře a podobně, to se prostě stát může. Jsou pak způsoby dokrmení, když už neberou včely i v chladnějších dnech, jako je listopad, ale to už je samozřejmě špatně, ale jsou takové způsoby, jako třeba těstem a podobně. Takže nebo spíš jenom tím těstem a podobně. Někdo říká, ohřejtej roztok, rychle v malém množství dávaný, ale těsto je asi nejlepší na dokrmení. Proto je dobrý všechno dělat včas a proto, přátelé, v této době v srpnu je nejdůležitější krmení. Samozřejmě i léčení. Já předpokládám ale, že včely přeléčeny máte všichni letně a pokud ne, tak nic neskazíte tím, když u toho krmení tam dáte na odpařování kyselinu mravenčí. Neskazíte tím vůbec nic, protože pokud jste nepřelečili, tak to udělejte. Já budu mít další léčení na konci léta, někdy na začátku podzimu, ale letos, protože je to pro mě obrok vždycky, ale to vychází, to bude léčení páskama Gabon, čili Gabon Flun tam budu dávat. Jo? Ale jinak Gabon dávám jenom jednou za 2 roky a vždycky v tom roce, kdy ho nedávám, to nahrazuju varomedem. Takže letos jsem léčil kyselinou mravenčí v létě, teďka bude na řadě ten Gamon Flum a pak bude zimní. Já tomu říkám zimní, protože to čím dál tím později, je to už vlastně skoro v zimě, respektive úplně v zimě, protože v prosinci už zima začíná. A já budu léčit asi v prosinci, protože se všechno posouvá, je teplo. Přátelé, ať se daří a na vaše dotazy znovu opakuji, teď je nejdůležitější včely zakrmit a mít je přeléčený. To znamená, teď se dělají ty přípravy na tu zimu. Už teď v srpnu. Ať se vám daří, přátelé.